Ahoj milé ženy, dívky, případně muži nebo chlapci. Vítejte na mém kanále, já jsem Bára a tohle je další pokračování mapování mojí cykličnosti. Jistě jste si všimli, že nějakou dobu jsem videa o cykličnosti nenatáčela, jelikož jsem ještě dodělávala některá videa pro můj kurz Konec emočního zajídání, který probíhal až do konce minulého týdne. A navíc tady neustále štěkal sousedovic pes. A já jsem vždycky čekala, jako jestli už přestane štěkat, ale on štěkal pořád a pořád a pořád. Konečně to musím řešit a nechtělo se mi to řešit, ale předpokládám, že ti sousedé to pravděpodobně ani neví a proto je potřeba jim to sdělit, aby se to dalo nějak změnit. Protože pokud já nic neřeknu, tak se nic nezmění, jelikož oni tady pravděpodobně nejsou. Mám takový jako, to je takový můj odhad, protože se mi zahlídla, když teď před pár měsíci se mi zahlídla s jejich pejskem a ale to už je další dobu, měli štěňátko a předpokládám, že se ho pořídili v době lockdownu, což hodně lidí udělalo, ale zapomněli asi toho pejska trénovat tak, aby neštěkal, když doma nejsou. A jelikož teď pravděpodobně se vrátili zpátky do práce, jako spousta lidí, že už nedělá tolik lidí home office, tak pejsek neustále štěká, což se nedá vydržet, protože já pracuji z domu a když teda nenatáčím videa, což prostě v podstatě fakt se nedalo s tím štěkajícím psem, prostě pořád neustálým, tak jsem teda aspoň upravovala fotky nebo jsem upravovala nějaká přednatočená videa. A to můžu dělat, protože mám sluchátka na uších, takže mě neruší to, co je kolem, ale je to jinak velice rušivý faktor. A já jsem si o tom četla nějaké články na internetu a je to opravdu něco, co se řešit má, protože není to v pořádku, pokud nějaké takhle zvuky vlastně neustále ruší. Vzhledem k tomu, že moje maminka i můj brácha mají oba pejsky a taky moje maminka přímo si pořídila pejska v době lockdownu, ten pejsek neštěká, pokud není s ním nikdo doma. Všichni psi se dají vytrénovat, je to jenom prostě otázka toho trénování. A jelikož teď mám zrovna menstruaci, a je to můj tak jako celý plný den, kdy menstruaci mám, tak jsem doma sama, jelikož můj manžel vzal synka ven hrát fotbal, abych já měla chvilku čas sama pro sebe a trochu klidu. A jelikož máme víkend a pejsek sám očividně není doma sám, tak tady neštěká, tak to rychle natáčím, dokud to jde, abych mohla video zase znova dát na kanál. Co si uvědomuji během této fáze svého cyklu je, že opravdu je důležité být autentická, nejlépe i sdělit ostatním, co se opravdu děje. Protože o víkendu jsem také byla u své rodiny, slavily se tam nějaké narozeniny a sešlo se nám tam docela hodně, nás se tam vždycky sejde docela hodně u rodičů, protože jsem z hodně dětí. Jelikož jsem opravdu měla ten pátek, jsem měla den před menstruací a v tu sobotu už jsem vlastně tu menstruaci dostala, tak jsem byla velice asociální. Neměla jsem vlastně ani potřebu, ani chuť se socializovat a povídat si s lidmi. Proč to říkám? Protože je to v pořádku. A když to těm lidem vysvětlíme, nemusíme mluvit o žádných detailech, nebo nemusíme jim jako vyprávět, co přesně se děje s námi, ale když jim jednoduše řekneme, mám momentální menstruaci, necítím se na to být mezi lidmi, tak mě prostě omluvte, tak často ty lidé to přijmou mnohem lépe, než když budeme pasivně agresivní, nebo tam budeme sedět jako úkropci někde a budeme předstírat, že jsme jako v pohodě, když nejsme. Teď jako všichni si budou představovat, že možná něco řekli nebo udělali, teď jako si začneme, my si sami vždycky takhle jako začneme vymýšlet nějaké představy v hlavě, na které pak jako často reagujeme a teď si říkáme, ona je na mě určitě naštvaná, ona se mnou vůbec nemluví, vůbec se na mě neusmívá. Je taková nějaká zamračená. Ono to dává vlastně i nám, i těm ostatním velikou svobodu, když jsme autentičtí a když dokážeme sdělovat, co potřebujeme, co nechceme, co chceme, abychom dokázali lépe vycházet sami se sebou i s tím svým okolím, protože čím víc jsme autentičtí a opravdu nasloucháme svým potřebám a dokážeme si je naplňovat, tak tím jsme spokojenější a láskyplnější a laskavější. Protože když očekáváme, že ostatní nám nějak budou asi jako číst myšlenky, ono to je jako jde, ta telepatie, ale většina lidí v ní není úplně dobrá. Takže se můžeme spoléhat bohužel jenom na nonverbální nebo verbální komunikaci a ta nonverbální je často právě, že je odmítavá, že prostě tak jako sedíme
jako se nedíváme, třeba nenavazujeme oční kontakt. Naopak, když jsme třeba v ovulační fázi, tak jsme nadšené společnice a rádi mluvíme a komunikujeme s ostatními. Ale v té době menstruace opravdu ne, tam je mnohem přirozenější pro nás tak jako stáhnout do té ulity, být někde schované a tak nějak jako si v tichoučku zpracovávat, co se událo za ten měsíc, co se dělo. Vlastně v té době máme hodně rozvinutou naši intuici a vnímání a citlivost a proto se dobře dokážeme naladit na ten náš vnitřní hlas, co nám prostě říká ten vnitřní hlas. On k nám stále promlouvá, jenom my ho často neposloucháme. To nás pravděpodobně nikdo moc asi taky neučil a tak vám to teď tak jako tady říkám a je to dobré se to učit. Začít naslouchat sami sobě, tomu vnitřnímu hlasu, tomu, co k nám promlouvá. Je to, není to, že jsme nějaký schizofrenici a že jsme blázni. Je to prostě vnitřní pocit nějakého buď souladu nebo nesouladu. A samozřejmě, ať už vystane jakákoliv situace, nebo i když na tu situaci pomyslíme, tak buď se nám bude zobrazovat jako něco, s čím rezonujeme a s čím plyneme a není tam rezistence, nebo tam je nějaká rezistence a nějaký blok a něco nepříjemného. Čím víc jsme v souladu sami se sebou a nasloucháme vlastně těmhle pocitům, které k nám promlouvají a tak nějak nás nasměrovávají tak, co je pro nás nejpříhodnější, než bych to tak jako řekla, tak jednoduše bude ten náš život spokojenější, vyrovnanější a harmoničtější. A to přece všichni asi chceme, předpokládám. Pokud ne, tak ne. Já se o to snažím, protože čím více ctím samu sebe a to, kde se zrovna nacházím, v jaké fázi svého cyklu se nacházím a uspůsobuju tomu svůj program. Co nejvíc to jde, samozřejmě některé věci změnit nemůžeme, nějaké deadline a podobně, ale čím lépe nastavujeme ten běžný měsíc, co se děje, působíme to tomu, ve které fázi se zrovna nacházíme, tak tím jsme spokojenější, vyrovnanější, víc v pohodě, láskyplnější, a nedochází k takovým těm velkým výkyvům nálad, ke kterým u žen dochází. A dochází k ním ne proto, že by to bylo něco přirozeného. To, že se to děje často, neznamená, že to je něco přirozeného. Je to velice častý jev a děje se to docela často. To však neznamená, že je to něco, co by se dít mělo. A ono je to ovlivněno právě že tím, co jíme, tím, co děláme pro tu naši hlavu, pro tu naši mysl a taky pro naši duši. A když jsme v co největší harmonii, tak v každém tom období toho našeho cyklu budeme prožívat trochu jiné situace, budeme na ně reagovat jinak, budeme je řešit jinak, ale nebudeme je řešit s tou pasivní agresivitou nebo s přehnaným emočním nábojem, který je nepříjemný jak pro nás, tak i pro to naše okolí, co si budeme namlouvat. Je to prostě tak. Není to příjemné, když máme velké výkyvy nálad a když nemůžeme ani, jako máme pocit, že ani nemůžeme zabránit třeba těm nějakým výbuchům nebo velkému pláči a opravdu takovým jako silným emocím, kterým podléháme a jsou tak jako hodně hormonální. Protože to, co jíme, ovlivňuje to, jak se i cítíme. Takže když jíme tak, aby to bylo vhodné podle toho, v jaké jsme fázi našeho cyklu, ty hormony, které se mění v našem těle, se tak mění bez našeho přičinění, nějakého speciálního. Přičinění je, že co jíme, tak to ovlivňuje ty naše hormony. To, jak pečujeme o svoje duševní a mentální zdraví, to taky ovlivňuje naše hormony. Protože samozřejmě pokud neumíme pracovat se stresem a na ten stres reagujeme přehnaně, tak se nám velice rychle zvýší kortizol, což je hormon stresu, také se nám může úplně začít pumpovat i adrenalin. Pokud my reagujeme na něco nepřiměřeně, tak ten adrenalin je prostě instinktivní a my si vytvoříme v hlavě nějaké koncepty a nějaké obrazce a vzorce, na které reagujeme, aniž by to opravdu byla třeba realita a opravdu to bylo to, co se děje. Každopádně všechno se dá ovlivnit tím, jak pečujeme o svoje tělo a o svoje duševní a mentální zdraví. To jsem právě se snažila předat i ženám v tom kurzu Konec emočního zajídání. Bylo to opravdu moc fajn, bylo velice zajímavé vidět ten proces, kterým jsme procházeli společně, kdy každý čtvrtek jsme se při Zoomu
spojili a povídali si společně a sdíleli si svoje prožitky a pocity a co se nového třeba učíme sami o sobě a co se nového děje a co se mění. Teď ještě čekám na závěrečnou zpětnou vazbu, kterou mi všechny ženy napíší a sdělí. To pak s vámi budu také sdílet na svých webových stránkách. Také jsem se konečně odhodlala přidat ještě na svoje webové stránky, že nabízím osobní konzultace, to jsou jako takové terapie v podstatě, ale z odborného hlediska legislativy, to nemá být nazvané terapiemi, ale jsou to buď rituály, které můžou být jako rituály přechodové, nebo rozchodové, předporodní, porodní a podobně. A také jsou to osobní takové terapie a konzultace. Já se zaměřuji hlavně na ženy, které chtějí pracovat právě se svojí ženskou energií, s cykličností, aby byly ve lepší harmonii, aby mohly vyřešit svůj vztah sami se sebou, ke své matce, ke svým předkům v podstatě, protože to, že jsme třeba neukotvené, že prostě lítáme pořád někde v oblacích a nejsme v pohodě, pořád se nám jako máme pocit, že se nám děje něco, co my nějak nemůžeme ovlivnit, to většinou souvisí s tím, že nejsme ukotvené, nejsme prostě v tom našem středu. Tímhle vším ženy provázím, s tímhle jim pomáhám a je to něco, co opravdu věřím, že když každá žena bude ve své autentické kráse a ve svém středu, tak bude i šťastná, spokojená a bude tvořit krásnější svět a lepší život. Muži si na to musí pracovat s někým jiným. Já pracuji v podstatě opravdu pouze se ženami, tak můžete jako podpořit třeba svoji ženu nebo partnerku, matku nebo dceru tím, že jim třeba zakoupíte dárkový poukaz na tu terapii se mnou. To je pro dnešní den všechno. Děkuji moc za váš čas, že jste se podívali na tohle video. Pokud se vám líbilo, dejte mu like, palec nahoru, taky můžete dát odebírat video. Já postuju každou středu, jednou za 14 dní česky, jednou za 14 dní anglicky. Byste se také mohli případně procvičit angličtinu, ale i pro samozřejmě anglicky mluvící přátelé a známé, kteří mě už dlouho uháněli, abych začala také natáčet videa v angličtině. Je to proces a jelikož teď žiju v Čechách a pracuji v Čechách, tak jsem se záměrně zaměřovala i na češtinu hlavně, ale už je čas to sdílet i v té angličtině. Děkuji moc za váš čas, přeji vám krásný den a budu se těšit zase u dalšího videa. Na viděnou. Ahoj.